Zůstaneme věrní tradici, co říkáte? To znamená, že si zaspíváme a zahrajeme Internacionál. Který z peněz nás všech, z peněz Pražanů, z peněz rozpočtu hlavního města Prahy, věnoval těmto fašistickým silám 500 000 korun. A myslím si, že je dobré, abychom my, Pražané, kteří jsme se tady dneska sešli, abychom řekli, že to neudělal naším jménem a že s takovýmto jednáním primátora Hudečka nesouhlasíme. Domnívám se, že naopak my komunisté, sympatizující všichni, pro které 1. máj je významným svátkem a kteří jsme se tady dneska sešli, tak naopak bychom z tohoto místa měli podpořit naše ukrajinské přátele a soudruhy, ukrajinské komunisty, komunistickou stranu Ukrajiny, demokratické a antifašistické síly na Ukrajině, kteří dneska čelí neuvěřitelnému teroru, kteří jsou masakrováni, ať už v parlamentu Ukrajiny, nebo obsazený sekretariátem komunistické strany Ukrajiny, a nebo je na nich útočeno na ulicích Kyjeva jenom proto, že hájí antifašistické pomníky. A ta třešnička na dortu. Takže na závěr, děkuji vám všem. Děkuji, že jste přišli, že jste nezůstali doma, i když to počasí strašilo, ale vyšlo nám to a já věřím, že nám to společně vyjde i ve všech těch volbách, o kterých jsme dnes mluvili, ale nejenom v těch volbách, v naší práci, v naší každodenní činnosti, protože proto je tady i komunistická strana Čech a Moravy. No a na závěr dnešního prvomájového dne našeho dnešního programu tady na Křižíkově fontáně bude samozřejmě hudební program Křižíkovy fontány a bude to Má vlast. Díky a mějte se hezky, čest práci! Kama, sedni si. Ne, to zase jo. Sedni si. Nashledanou, přijďte zás příští rok. Nashledanou, pánové. Nashledanou. Nashledanou.
No jako kdyby to bylo, ale to jsou tam dělali. A to je jako horší než... Nás bude ještě víc! Něco chytrého, no to je.